Milosť vám a pokoj od Boha Otca našeho a Pana Ježíše Krista. Slovo, nad ktorým chceme přemýšlet, to stejné slovo, nad ktorým sme přemýšleli minule, ale dnes chceme v tom pokračovať. Dovolte, že ešte jednou ho připomenu z Lukášovo evangelia z 10. kapitoly od verše 25. Tu vystoupil jeden zákonník a zkoušel ho: mistře, co mám dělat, abych měl podíl na věčném životě? Ježíš mu odpověděl: co je psáno v zákoně, jak tam čteš? On mu řekl: miluj Hospodina, Boha svého, z celého svého srdce, celou svou duši, celou svou sílou a celou svou myslí. A miluj svého blížního jako sám sebe. Ježíš mu řekl: správně si odpověděl, to čiň a budeš živ. Pane náš, děkujeme ti za to, že tvé slovo je slovem života. A prosíme, aby tvé slovo nejenom nás oslovilo, ale měnilo naše životy. Prosíme, abychom se stavali čím dál tím více podobní tobě. Uč nás, Pane, jak máme milovat své blížní. Přicházíme k tobě v moci Ducha Svatého. Amen. Milí bratři a sestry, jak myslím dobře pamatujete, minulou neděli jsme měli tady nedělní školu spolu s našimi dětmi, protože jsme oslavovali zahájení nového školního roku. A jestli jsme zahájili nový školní rok, tak chceme pokračovat v výuce. Chceme se i my učit od našeho Pána. Minule jsme přemýšleli nad tím, co znamená milovat Pana Boha celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou myslí. Je možno mnoho slov mluvit o tom, ale já si myslím, že velice důležitá je právě ta druhá část toho přikázání, která říká: a miluj svého blížního jako sám sebe. Proč? Protože je v našich životech to riziko, že jako lidé věřící budeme opravdu mnoho mluvit o tom, jak moc milujeme našeho Pána. Můžeme citovat dokonce biblické verše na to téma. Můžeme být opravdově zatížení dokonce v tom, jak se angažujeme v práci pro našeho Pána. Ať je to doma, mimo náš domov nebo v našem sboru. Ale přitom můžeme brát na lehkou váhu nebo dokonce nevšímat si, nebo dokonce pohrdat lidmi v našich běžných situacích v našem každodenním životě, ale tež i v situacích možná výjimečných. Jinými slovy, naši láska k Panu Bohu musí prostě se projevovat v tom, že budeme s láskou přistupovat ke každému člověku. Možná někdo se zeptá, co to znamená. Ale drazí, já si myslím, že každý z nás ví, že chce být milovaný a chce také milovat. A dokonale ví, co to znamená. Jenom otázkou je, jestli i jak máme to projevovat vůči našim blížním. My chceme, aby každý k nám přistupoval tak, abychom byli spokojeni. Proto minimálně měli bychom právě se snažit o to, abychom my přistupovali k jiným tak, jak bychom chtěli, aby oni k nám přistupovali. Ale, moji drazí, v křesťanství je to tak, že Pan Ježíš nás vyzývá k tomu, abychom šli o krok dále. A říká, že láska není jenom o tom, že děláme něco dobrého, nebo neděláme vůči svým blížním nic špatného, ale láska je ochotná dokonce vzít na sebe bolest, utrpení toho druhého člověka proto, aby on nemusel trpět tu bolest. To však není možné, pokud opravdu
A dovolte, že použiju právě tato slova, se nezamilujeme do našeho Pana Ježíše. My jsme stvoření na podobenství našeho Pána. A když jenom tomu dovolíme, tak jeho láska získá naše srdce a mysl. A on bude pro nás ten nejdůležitější. A tehdy on učiní, že budeme mohli opravdu milovat jiné lidi. Pokud však naše láska k jiným lidem mízí v našem životě a dokonce začneme se chovat tak, jako bychom si i my sami nepřáli, ne tak, jako se nám zdá, že bychom měli, tak měli bychom se začít ptát samých sebe, jestli opravdu milujeme Pana Boha. Jestli náhodou naši milost k němu nezačíná vymírat. Naši láska k němu nezačíná vymírat. Jestli náhodou někdo alebo něco nestalo se důležitější pro nás než on sám. Takže když přemýšlíme nad tím, jak máme projevovat lásku vůči našim bližním, tak asi jednou z základních otázek bude otázka, kdo je tím naším bližním. Já si myslím, že každý z nás někoho miluje. Máme přece své blízké z kruhu rodiny. Milujeme manželku, manžela, rodiče, děti, další příbuzné. A já si myslím, že není to často, že by člověk vůbec nemiloval své nejbližší. Asi se to vůbec nestává. Říká se, že matka miluje svého syna nebo svou dceru, dokonce i tehdy, když udělal nebo udělala něco opravdu špatného a zbytek svého života stráví ve vězení. Někdo řekl, že nejbližším se nejvíce odpouští, ale také nejvíce se je miluje. Jenom jestli pan Ježíš, když říkal o tom, že máme milovat své blížní, jestli myslel jenom na naši rodinu, na naše blízké? Ukazuje se však, a budeme ještě o tom mluvit, že náš blížní, to je každý člověk, kterého potkáváme. Dokonce i ten, kterého neznáme. Naši přátelé, naši dobří známí, to jsou lidé, kteří patří do kruhu lidí, kteří milují nás a my jich. To jsou lidé, kteří nám slouží pomoci a jsou většinou velice pozitivně naladěni vůči nám. Co však s těmi lidmi, kteří nám udělali něco špatného, kteří nám udělali nějakou křivdu a dokonce nenáhodou? Jestli to není situace, ve které bychom řekli, že výjimečně toto přikázání tady nemusíme dodržovat? Jestli to není situace, při které bychom mohli je vyškrtat se seznamu bližních? Připomenu ještě slova, které jsme už slyšeli. Milovat budeš bližního svého a nenávidět nepřítele svého. Já však vám pravím, milujte své nepřátele a modlete se za ty, kdo vás pronásledují, abyste byli syny nebeského Otce. Drazí, Boží milost, Boží láska, to je něco, co se velice líší od toho, co my běžně chápeme jako lásku. A rozdíl je v tom, že projevování lásky vůči těm, kteří nás milují, to ještě není ono. To nás ještě neodlišuje od zbytku světa. Rozdíl je tehdy, kdy z našeho projevování lásky září světlo, které nikde jinde nemůžeme uvidět. To projevování lásky má být tím krokem navíc.
Krokem, kterého normálně lidé nejsou schopni udělat. Pan Ježíš praví, že máme milovat také své nepřátelé. Dokonce i ty, kteří nás pronásledují. Zdá se, že ve světě je to, že to ve světě není možné, abychom milovali takové lidi. A víme dokonale, že i pro nás věřící je to opravdu těžká věc. Protože člověk ve své přirozenosti, ve své hříšné přirozenosti necítí se zavázan k tomu, aby miloval své nepřátele. A dokonce cítí takové oprávnění k tomu, aby jim projevoval nenávist a pohrdání. Lidé často vyměřují trest svým nepřátelům, když považují pomstu za svůj nárok. Ale co slyšíme z úst Pana Ježíše? Pan Bůh praví, že pomsta to je něco, co patří jemu, a on tom pomstou odplatí těm, kteří dělají zlo. Než se však to stane, tak nám, ale také i našim nepřátelům nabízí druhou šanci. A možná těm nepřátelům to chce nabízet právě skrze naše svědectví, skrze naši bezpodmínečnou lásku. Jenom otázkou je, máme tu lásku? Víme, jak to máme dělat? Máme k tomu sílu? Drazí, dokonale víme, že zdroj takové lásky je jenom v ním, v Panu Ježíši. Proto máme se modlit. Možná nejprve za sebe, abychom opravdu měli sílu milovat takové lidi. A potom se můžeme modlit za ně. A když se modlíme za ně, tak máme pamatovat na to, že nemůžeme odplácet zlem za zlo. Pokud to uděláme, tak je to něco, co přetrhne ten řetěz opravdové lásky, boží lásky. Víme dokonale, že ve světě tak se neděje. Že ve světě dokonce i za dobré se odplací zlem. Ale otázkou je, jestli tak se děje mezi náma. Jestli nejenom neodplácíme zlem za zlo, ale umíme odplácet dobrem za zlo. Nikomu neodplácejte zlým za zlé. Vůči všem mějte na mysli jen dobré. Je-li možno, pokud to záleží na vás, žijte se všemi v pokoji. Nechtějte sami odplácet milování, ale nechte místo pro boží soud. Neboť je psáno, mně patří pomsta, já odplatím, praví Pán. Jestliže má tvůj nepřítel hlad, nasyť ho, a má-li žízeň, dej mu pít. Tím ho zahanbíš a přivedeš k lítosti. Nedej se přemoci zlem, ale přemáhej zlo dobrem. Razy ptáme se, co jestli i přes naši velikou snahu, abychom měnili lidi kolem nás. Ti lidé pořád nás očerňují, pomlouvají, křivdí nám a dokonce nás pronásledují. Čteme, že Pán Bůh nejenom chce, abychom se té osobě nemstili, nejenom říká nám, že se máme za ně modlit, ale chce, abychom těm osobám pomáhali. Takovým způsobem máme zlo překonávat dobrem. Drazí, my si možná ani neuvědomujeme, že boží láska je opravdu tou neskutečnou a skvělou zbraní ve válce s nenávistí. Nenávistí, které tolik máme ve světě. Mohli bychom tady vyjmenovat možná mnoho krásných příkladů.
právě jak lidé zápasili se zlem projevovaním lásky. Ale já si myslím, že tím nejlepším a nejdokonalejším příkladem je sám Pan Ježíš. Ježíš, kterého vidíme na kříži, který nejenom dává sám sebe, který se věnuje, aby nás zachránil, ale který tímto dává možnost počátku úplně nového života. Života, který bude vyplněný jeho láskou. On je tam proto, abychom si uvědomili a mohli vidět, jak moc nás miluje. A současně nás vyzva k tomu, abychom stejně tak milovali lidi kolem nás. Proto nám dává úplně nové přikázání. Přikázání, které neuslyšíme z úst politiků nebo velkých tohoto světa. Nové přikázání vám dávám, abyste se vzájemně milovali. Jako já jsem miloval vás, i vy se milujte navzájem. Podle toho všichni poznají, že jste moji učedníci. Budete-li mít lásku jedni k druhým. A potom dodává vám, kteří mě slyšíte, pravím, milujte své nepřátele, dobře čiňte těm, kteří vás nenávidí. Žehnejte těm, kteří vás proklínají. Modlete se za ty, kteří vám ublížují. Razy všimněme si, že právě podle projevování takovým způsobem lásky druhému člověku, ten druhý člověk může poznat, že patříme Ježíši Kristu. Že jsme opravdovými učedníkami našeho Pana. My nemůžeme nenávidět kohokoliv a současně sloužit Panu Bohu. To jsou dvě věci, které nemůžou jít dohromady. A stejně tak nemůžeme mít v našich srdcích Boží lásku a neprojevovat ji v našich činech lidem kolem nás. Nejenom těm nejbližším. Ano, každý, kdo uvěřil v Pana Ježíše, je ospravedlněný a spasený z milosti. Naše učinky tady nehrají roli. Ale jak nám připomíná apoštol Jakub, víra bez učinku je vírou mrtvou. Víra bez lásky, která se projevuje v našem postoji vůči lidem kolem nás, to je víra mrtvá. Ta víra tam není. Což znamená, že křesťan to není člověk, který sedí nečinně v křesle, nebo leží na zahradě, nebo kouká se věčně na televizi a takovýmto způsobem očekává na návrat Ježíše Krista. Ne. Každý věřící má právě skrze své činy ukazovat jiným svou víru. Víru, která musí být naplněná láskou. Může člověk mít lásku ve vztahu k největšímu zločinci? Je možné, aby člověk miloval ty, kteří ignorují ho v situaci, kdy je v opravdové potřebě? S tím se setkáváme běžně. Možná řekneme, jednoduše je projevovat lásku vůči špinavé a paknoucí osobě bezdomová ležící na ulici. Ale často i vůči takovým lidem máme problém s tím, aby projevit opravdovou lásku. Pokud však si svěřil svůj život do rukou Pana Ježíše, tak věz, že on ti opravdu dovolí se dívat na takové osoby s opravdovou láskou. On ti dovolí se dívat na ty osoby s jeho láskou. Protože právě taková je Boží láska. Boží láska, která nemízí i v té nejtěžší chvíli. Můžeme rozdat celý svůj majetek chudým, můžeme ve své víře přenášet hory, můžeme patřit k těm
nejchytřejším a nejmoudřejším, můžeme znát veškeré tajemství světa. To říká apoštol Pavel. A teď si to přeložme do našich situací. Můžeme mít skvělé rodiny. Můžeme být jedni z nejlepších v naší práci nebo škole. Můžeme mít opravdu dobrou pověst. Můžeme být vážení v našem sboru za to, co děláme. Pokud však v tom všem bude chybět opravdová láska, tak apoštol Pavel říká tvrdě, že jsme ničím. Jsme nic. Razí chceme, aby náš život byl opravdu naplněn tou boží láskou. Láskou, která je trpělivá. Láskou, která je laskavá. Která nezávidí. Láskou, která se nevychloubá ani nedomýšlívá. Která nejedná nečestně, nehledá svůj prospěch, nedá se vydráždit, nepočítá křivdy. Nemá radost ze špatnosti, ale vždycky se raduje z pravdy. Láskou, která, ať se děje cokoliv, vydrží. Láskou, která věří, která má naději, protože jenom ta láska vytrvá. Drazí bratři a sestry, zkusme upřímně si teď nahlédnout do svého nitra, do svého srdce. A říct si, jak to opravdu s náma vypadá. A potom podívejme se kolem nás. Nejenom tu v kostele, mezi námi, kteří se známe. Ale kolem nás v běžném životě. A zeptejme se samých sebe, jestli opravdu milujeme lidi kolem nás. Jestli k nikomu necítíme náhodou nějakou lítost nebo křivdu. Jestli jsme opravdu připraveni nést pomoc každému bez ohledu na to, kým on je a jak se chová vůči nám. Jestli jsme odhodláni k prokazování lásky druhému člověku podle toho, co říká Boží slovo. Nebo možná máme svůj systém hodnot a svůj pohled na svět. Říkáme si, ano, Boží slovo, ale musíme to trošku přizpůsobit tomu, co se děje teď. Drahé bratře, drahá sestro, můžeš projít životem, můžeš projít celý svůj život a říkat si opravdu to, co mám vědět, vím a vždycky se chovám tak, jak je třeba. A nebo můžeš dneska říct, Bože, moje moudrost, to je bláznoství, to je hloupost vůči tvé moudrosti. Můj pohled na svět, mé zkušenosti opravdu neznamenají nic vůči tomu, co ty víš a kým jsi ty. Můžeš už dnes pokleknout před Panem Bohem a prostě mluvit s ním o tom. A během toho rozhovoru číst jeho slovo a tam hledat Boží vůli pro svůj život. Právě v jeho slově můžeš hledat odpovědi pro každou situaci ve tvém životě. Protože on opravdu má odpověď na každý tvůj problém, na každou situaci. Jenom otázkou je, jestli toho opravdu chceš. Dovolte, že ukončím slovem apoštola Jakoba. Jestliže tedy zachováváte královský zákon, jak je napsán v písmu, milovat budeš bližního svého jako sám sebe, dobře činíte. Jestliže však někomu stráníte, dopouštíte se hříchu a zákon vás usvědčuje z přestoupení. Drazí bratři a sestry, milovat bližního svého, to není jen nějaká možnost, ale to je styl života,
který musíme vzít za svůj, pokud chceme následovat našeho Pána. Proto modleme se za to, abychom opravdu uměli projevovat tu lásku všude, kde jsme. Abychom přemýšleli právě v kategoriích Boží lásky každý den v každé situaci. Abychom přemýšleli nad tím, jak v takových situacích, v jakých jsme my, chová se samotný Ježíš Kristus. Ten, ke kterému přišel ten zákonník a řekl mu: učiteli, největší učiteli. Pamatujme na to, že Pan Ježíš je nejenom učitelem, nejenom naším mistrem, ale naším Pánem, který chce nás vést krok po kroku. Amen. Skloníme se nyní k modlitbě. Drahý náš Pane a Bože, děkujeme ti za to, že i dnes slovo láska nemusí být prázdným slovem, protože ty jako stvořitel tomu slovu dáváš stále znovu opravdový význam a obsah. Chválíme tě za to, že ty zůstáváš věrný ve své lásce k nám, ale současně vyznáváme, jak velmi nám chybí, jak často jen vyznáváme svou lásku a věrnost vůči tobě, a když přijde na konkrétní situaci, tak si to začínáme vykládat po svém. Otče, pomoz nám jiné lidi, bez ohledu na barvu kůže, vzdělání, původ a možnosti, milovat bezpodmínečně a přitom pamatovat, že láska především hledá ne vlastní dobro, ale dobro toho druhého. Pane, jsme v tom velmi slabí, proto posiluj nás a pomoz nám nést tvou lásku tam, kde chybí. Vyslechni nás přes svého Syna Ježíše Krista, Pana našeho. Amen. Přijměte nyní slovo pokoje a Boží pokoj, který převyšuje každé naše pomyšlení, bude střežit vaše srdce i mysl v Ježíši Kristu, našem Panu. Amen. Drazi, zpíváme další píseň, číslo 6.